videa. Postavíme metro. Já vám to ukážu, jak se to dělá, protože je to docela těžký. A hodně docela těžký. Se mi to musí načít. To docela někdy trvá, ale za chvíli už to bude. Takže ještě můj AFK baráček. Tady mám trošku takový, to je můj zarostlý AFK baráček. Tady mám fotku mýho psa, kde je ten pes. Tady mám Matýho, jak víte, jestli mě sledujete, Matýsek. Matý, a teď postavíme něco. Teď bude v dnešním videu postavíme výběh pro nějaký zvířata. Jo, tak ty jsi tomu dál teď dělat. Neposlouchejte. Tomu dál teď. Jsi tam na samo, ne? Ale jo. Teď budeme... Ty necítíte se? Teď budeme to dávat. Matýsku, co děláš? Tak, já už pošlu, no. Ještě musím jít plně koule, který nemá. A Bobby s sebou, no Elda už byla. Ježí, no. Ale nevím, Eliška šla už ráno s kamarádkou, teď se bude vracet, tak mě řekne, taky dám ještě vidět, ale když šla, ta Elda už nepůjde, protože to už vezmu zvláno. A víc si včera zranila ruku, jo, takže nic moc. Dám ti vidět. Počkejte. Dobrý, Martin, neboucho jsem tě. Půjdu sama. A chceš, abych viděla častěji s váma, ne? Ježíš. Ona ji dobře manipuluje, tu holku, že? A proč ne? Proč jo, Protože se to nelíbí? A proč si nechceš chodit sama? Ona jenom opakuje, nelíbí, chápeš? Proč, protože? Ty nevíš? Protože to říkáš, jo, to je za tohle u soudu pošlou totálně do prdele. A proč chceš, abych Počkejte, lidi, neposlouchejte to. Tomu táta nebyl musí zkazit. 15, ale taky na všechno se musí Tímhle bych zkazit soudu a moc nechodil, spíte. no. Jsou zavřít do pokoje. Teď dostavíme. Teď dostavíme. Toto je strašně otravný, blbej. Tak. Poslední 3. Jinak jestli máte nějaký hrozný rodiče, nebo nějaký bratrance, kteří se chovají jako úplný debilové, tak mi napište do komentáře, dejte mi lajky a takové věci, jo?
strašně otravní, furt skáčou, furt vám beru tablet a všechno takový. Počítač vám berou, rozflákají vám počítač, telefon a všechno. Plačil, brácho je fakt hrozný. Jenom po něm řve, ti doskládá nějaký debilní léko. Matýsku, běž. Tady mám ještě ségra, mám jednoho bráchu a jednu debilní ségru, která jede za svou uchylnou kamarádkou. Maruško, kdybyste tu někde zahlídli, Marušku, nebo jestli ji znáte Pecinovou, tak ona je fakt hrozná. Teda. Jo, tohle je skládání? No tak ukazuješ. Já ti dám kazíš. Jsi hnusnej a za chvíli jdeme. Poslouchejte, on je hrozný, otravný. Hrozný, otravný nubák. No tak si běž sám, protože já nechci. Neposlouchejte ho, on je otravný vždycky a vždycky bude otravný, protože je otrava. Ignorujte ho, jo? Já to sestříhám. Taky zaplej přes můj telefon. Černo. Umí všechny naštvat vždycky. Ještě pár plotů a budeme to mít. Je fakt otrava. Už tady... Už jde táta domů. Otevřít svý hrozný sestře. Blok. Teď tam konečně můžeme spávnout ty, co tam máme dát? Pište do komentáře. Žralok, je žralok. Žralok vůbec z Minecraftu. Žralok v Minecraftu není. Podívám do vajíček. A měl by tady být nějaký delfín možná. Krokodýl by tady mohl být. Není tady, tak budeme muset jít do toho a najít aspoň ty delfíny.
To tady spavne. Jen to tady zablokujeme, aby nám neutekli dál. Samozřejmě jsme to podělali, protože jsme měli ty sotly spavnout, až potom to jsme udělali tuhle zeď. Tady jsem musel zavřít dveře, se to nedá poslouchat. No samozřejmě ty axolotly zase, jak jsem říkal, utíkají jak... Kdybych je tady týral. Až přichází moje ségra. A Minecraft nemá, ale může si ho koupit. Neposlouchejte, je celá blbá. Tak. Tak. Teď už by se mi neměli dostat ven. Měl by zůstat tady. Ještě buď na ně hodnej. To je Tereska. To je pro ně papání. Delfini jsou hodně citlivý stvoření, protože když se odpojím, tak je tady musím znovu zase. A když jim nedávám lásku, tak umřou. Tak. Dáme tady ještě nějaký tresky. Neposlouchejte je. To je moje mladší ségra Elena. Neposlouchejte ji. Ona má... Jen mám chci říct, že můj brácha se ani neumí zavádět boty. Ona lže. Nemá ani Minecraft. Jako... Tam stojí. Vaše psa. No, co to je můj pes? On se ti to... Jo, lidi, teď tady budete poslouchat moje nejlepší besty. No. On se i tady je ticho než. Ty za chvíli odcházíš, tam už nic nešlo.
Jdeš se mnou, já to nepotáhnu sám. Neposlouchejte otravný, jako vždycky. Bývá vždycky otravný. Jenom darma. Tady vole. Tak. Vydaj, už to trošku vážno, vole. Tak. Dobře, když to bylo, Tak. Tak. Jak možná hraje úplně debilní a s kým? Říká tu besty, tak to je tady uchylná kamarádka. Tak. Taky pojď hraje Ba. na záchodě. Nebudeš na záchodě spít. Já chci na záchod. Ale to bylo pro naše video. Pojď dělat.